No, tak já jsem si vylosovala paso doble a slow fox. Dokázala bych si představit i lepší kombinaci, ale zase paso s tancou je jiná a paso je hodně vážný a hodně se v něm hraje, jakože je důležitý ten herecký projekt, což je pro mě úplně ideální. Slow fox je takovej klidnej, si myslím, ale jako fajn. A je vlastně se straním jako bavím mě to moc Františkem a já jsem dřív tancovala. Závodně, ale už jsem dlouho netancovala, ale tak si to člověk jako osvěží a vlastně se mi tímto jako trošku splňuje, protože mě to hrozně mrzí, že jsem přestala tancovat. A tím, že to tady máme jako možnost oživit, tak je to jako hrozně mě to nabíjí adrenalinem. Tréninky jsou vezovaný, něco v Praze, něco tady, Franta je hrozně hodnej a trpělivý a uspůsobuje to tak, aby to šlo. A No, dobrý. Co boty? Boty dřou. Boty dřou, už mám mozlíky, ale to znamená, že tvrdě tam pracuji. Jinak spokojená. Boty jsou bezladný.